snažili jsme se, aby byla pestrá, rozmanitá, co se týká autorů, co se týká technik, aby si zkrátka každý přišel na trochu toho svého. Ten malý umění podporovat, tak ho můžeme podpořit nejlépe, takže od autorů koupíme nic lepšího pro to, udělat nemůže. Já bych velmi rád začal dílem Edwarda Luciana Smitha. Edward Lucian Smith je velmi klíčová postava britského uměleckého světa. Narodil se v roce 1933 na Jamajce. A Edward je nejvýznamnějším uměleckým kritikem Velké Británie. Právě dneska, je mu 85 let, přesně dnes má narozeniny, my jsme zrovna mu před chvíli posílali odsaď fotku a jeho londýnský mikrobyteček, který je zapadlý v takovém skoro paneláku, když jsme ho konečně našli, tak jsme zjistili, že ten byl absolutně nadspaný uměním. A je to člověk, kterému naslouchá celá Anglie, který napsal desítky knih a stovky tisíce kritik a článků umění, ale také napsal Art Today, což je vlastně taková moderní bible moderního umění. On říká, já zkrátka fotím to, co potkám. Fotím tu okamžitou atmosféru a to je asi na tom teď to nejdůležitější. Když se pak podíváte na tu fotku, zjistíte, že je zrnitá, nepřesná, všelijaká různá, ale zjistíte, že je v tom ten okamžitý moment, ten okamžitý zážitek. Pravděpodobně tyhle fotky, které tady visí, jsou tím nejvzácnějším, co tady vůbec je. 50 tisíc korun za tuhle tu fotku je taková hrozně symbolická cena, protože když my jsme se Edwarda ptali, kolik by si představoval, tak on řekl, hele, ono se to musí dát v Praze taky koupit, normální ceny tam dát nemůžu. Druhý z prezentovaných autorů je Eamon Roll, jeden z autorů, který se hlásí ke stakismu. Vám, kteří k nám pravidelně chodí, už o stakismu se jako takový nemusím představovat. Těch autorů dneska tady asi polovina stakistického hnutí. Eamon byl jedním ze spoluzakladatelů v roce 99. On jako syn britského důstojníka už od malička cestoval celý svět, asi v 15 zemích chodil díky tomu do školy. Když jeho obrazy vznikají několik měsíců, říká i let, protože neustále přemalovává a domalovává další vrstvy. V ACB měl manžela, který byl vojákem a zatímco on byl v boji, tak král David jí svedl jí tak úspěšně, že v ACB ho otěhotněla 140 tisíc. Ještě bych rád představil kolegu Davida, který nám tady pomáhá. Děkujeme, Davide. Tak a to, co nás čeká teď, tak to je skutečně hvězda britského trhu hyperrealismu. Rao Hagidi, co rodil se v Iránu v roce 77. Je to člověk s neobyčejným talentem v hyperrealistické malbě. Prakticky od okamžiku, kdy vstoupil na britskou půdu, tak začal vyhrávat jednu soutěž za druhou v hyperrealistické malbě. A to nejdůležitější bylo, že v roce 2017, což je loni, získal God Memorial Bull Award, což je nejlepší miniaturní práce královské společnosti. Za tento obraz získal cenu klasická technika, ale ten námět je absolutně moderní. Malovaná na dřevě, čili na prkínku, z toho důvodu, že tak jemnou strukturu by plátno už neudrželo. Odrosty na konci těch vlasů, absolutně unikátní, perfektní práce. Když se bavíme o ceně tohohle díla, dostaneme se kolem 220 tisíc, což je dílo Paula Harveyho. Můžeme být právem hrdi, že v Anglii žijou umělci, které zajímá české umění. Navíc Paul Harvey se v něm velmi dobře orientuje, speciálně v nové vlně českého filmu 60. let a v české avantgardě 20. a 30. let. Na kterou odkazuje tento obraz, je to posta Karlovi Taigemu. Karl Taige razil to, že je potřeba tvořit v nové době už jinými technikami. On tvořil
formou koláží, převzatých obrázků, vystřihování koláží a Paul Harvey v těchto letech udělal přesně naopak, vzal ty prvky z toho, těch Tajkyho koláží a zase vrátil do techniky malby. Na ceně myslím, že třeba 170 tisíc káče. Samozřejmě ve formátu oblíbeným Alfonse Buchy, což je další, řekněme, oblíbený autor Paul Harveyho a secesní prvky. Je to Jonathan Cardill, člověk, který se nedá zapřít, ta podobnost, kterou s Dalím má, dokonce když vidíte jeho obličej, tak je to skoro Dali. Má i takové kníry, stylizuje se celkově do toho stylu, absolutně. A dá se říct, že je to takový klasický surrealismus, který známe i od Daliho, i když jak tady dneska někdo řekl, jenom ty hodiny tady tolik netečou. Klasický pro surrealismus, máte tam jasné symboly, kterým dobře rozumíte, ale ten příběh, který vlastně zatím je, tak ten si musíte doplnit tak trochu sami, aby to dávalo smysl. Nesmírně vzdělaný člověk, několik vysokých škol, vystudoval architekturu, vysílal v BBC několik let a napsal taky knížku. Myslím si, že ta cenová relace je kolem 100 tisíc, dokonce ještě v ní 80 cent. Další obraz je obraz od Joe Machina, což je náš veliký oblíbenec. Joe Machine je praktikující Žid a díky Zbyňkovi Orlickému, s kterým jsme strávili krásnou prohlídku židovského města, starého židovského města, což bylo pro mě také velmi objevné. A jeho zaujal ten příběh o Golémovi, takže stvárnil svým způsobem pražského Goléma. To je vlastně autoportrét Joe Machina, což je asi přilehavější, tak se stvárnil jako Golém. Mně se to teda líbí velmi, je to takovou klasickou formou. Studie Ani Geislerové, z které on byl velmi, která velmi oslovila. Tam má takovou vnitřní sílu a fyziognomii žen, které Joe maluje, které ho velmi oslovují. Cena 175 tisíc káče. Tady chtěli představit je William Rose. William Baltazar Rose, úplně přesně. Velmi zajímavý Brit, s kterým jsme se potkali v západoanglickém Bathu. Říkali jsme Williama, který podle všeho, pokud trochu nám bude přát 6.13.3. tady bude opět. Jako by se odehrávali skutečně někde na pódiu. Tam máme pozadí, nasvětlené figury, plné symbolismu, tak trochu straší, tak trochu těší, tak trochu jsou něžné. Jsou tam některé prvky zajímavé jako malý kuchař, ale pak ta tajemná bytost, která se vždycky objevuje jenom zády a prochází všemi těmi jeho obrazy. William vystudoval architekturu, vystudoval marketing, vystudoval 3 vysoké školy, opět velmi zajímavý člověk. Současně částečně žije v Británii a částečně žije v Itálii se svou rodinou. Autorem je autor Charles Thompson, který jsme vlastně otvírali naší galerii jeho výstavou. Není to náhoda, protože Charles Thompson je zakladatel hnutí statismu a je to naprosto jeho typický obraz. Mezi námi jsou i sběratele, kteří už mají tento podobný obraz ve sbírce. Tohle je muž s cylindrem číslo 12. Figurativ abstract expressionismus. A tento obraz je v podstatě jako figura osoby, pevná, nehybná síla, cylindr, jakýsi archetyp racionality, pevný bod v prostředí, v dynamickém prostředí času, vesmíru, který se neustále pohybuje. A jediný pevný prvek je ta osoba toho muže v cylindru. Takže Charles Thompson je tady zastoupen 4 obrazy a cena tohoto obrazu je 105 tisíc. Na nás Ella Guru, další statistka, která byla u zrodu statistického hnutí. A původem, žena původem z Ohája, studovala umění na Kolumbijské univerzitě, ale přestalo jí to bavit. Se věnovala více tanci, dokonce byla striptérkou. Hrála v mnoha rokových kapelách a od 97. roku už čistě maluje. A je to v místě, kde trávili námořníci svoje dovolené v okolních nevěstincích a putikách.
A tohle to je v podstatě z jednoho setkání, kterým si této období připomínají jakýmsi karnevalem Ray. 125 tisíc káče. Zajímavý tím, že se věnuje speciálním efektům Hollywoodu. Dokonce je držitelem Oscaru za speciální efekty. A vlastně ty speciální efekty spočívají právě na této technice. A to je makrofotografie. Je, že je to Chris Briggs a ten důležitý, a ty Oscary má tři. Za tři filmy dostal Oscara za speciální efekty. Poslední, koho my tady dneska máme, a chtěli bychom vám ukázat, je dílo Anakin. Tady Anakin stojí. To je důležitý. Bych chtěli tady přímo přivítat na... A neuvěřitelný životní příběh. Přestěhovala se mezi strašným velkým množstvím měst, až po to, že jí vyhořel ateliér, schořelo všechno, začala znovu a vrátila se do Británie. A Anna dneska žije na ostrově Isle of Wail, což je ostrov, který je jižně pod Anglií. I always wanted to be an artist since the age of two. A věděla od 2 let, že chce být umělcem nebo umělkyní. And we had a big book on Italian Renaissance drawings. A měli doma knihu, velkou knihu o renesanci. And then I decided to go to the Beaux-Arts in Paris. A pak se rozhodla, že pojede do Paříže studovat. Na Beaux-Arts. So then I discovered the Louvre. Objevila Louvre. And I was 6 months in the Louvre and I was like, whoa. A strávila 6 měsíců v Louvru a myslela si, že to je naprosto úžasné. And basically I thought, when you look at the paintings. A když se podíváte na ty obrazy. Titiany. I thought, well, what would he do if he was here now? Tak jsem přemýšlela, co by teďka udělal, kdyby tady byl. Děkujeme, že jste přišli.